den, zdravím vás z pozemku, na kterém stojím ve Šlovicích u Plzně. Ten pozemek je nyní k prodeji, má výměru 552 metrů čtverečních a jsme v rekreační oblasti, takže se zde dá postavit domek s evidenčním číslem, jeden takový už tady dneska stojí, o maximální zastavěné ploše 55 metrů čtverečních. Kolem nás jsou jenom chatky a menší domky. Pozemek je mírně svažitý, na pozemku za mnou je 5 metrů hluboká kopaná studna a na pozemek je zavedená elektřina. Velkou výhodou toho pozemku je blízkost Plzně, tímto směrem přes Litice se autem dostaneme do Plzně skutečně jen za pár minut. Přístup na pozemek je z jedné strany od spoda od silnice a z druhé strany od obecní místní komunikace. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto pozemku a případně financování hypotečním úvěrem. Pokud byste pozemek rádi viděli na vlastní oči, zavolejte mi, potkáme se zde a já vám pozemek ukážu. Těším se na setkání s vámi.